Yeah. Bomb dropped. Jeden má low. Jeden má furt low. Nevidím, mám to tady zasmoukovaný. Ne, neviděl. Prošel. Dobrý team flash. Short. Jeden. Bomb dropped. Co to je? Nebo short? Because! To vypočítalo. Vamo. Sorry. Monk. Mid jeden low. Short má low. Short. Ještě jeden. Je čupko. Xbox, Xbox, Xbox furt. B1. Xbox low. Mid one.